Takže čaute lidi, vítám vás u našeho druhého nového videa s Kanakunem. Često. Na Skybloku. Přesně tak lidi, je to tak. A dneska mluvím já, protože Kanakun je trošku nachcípaný. Přesně tak, přesně tak. Má rýmečku, tak musím mluvit já za něho. Přesně tak, přesně No, tak. pokud jste si všimli, tak Přesně tak. tak jsme to trošku změnili. Přesně tak, Skopali jsme celou hlínu a přestavěli jsme to tu. přesně tak. Přesně tak, jak to tady vidíte, tak to je přesně tak, jak jsme to chtěli. A teď udělat přesně tak, jak to budu chtít. Takže v dnešním díle bychom asi chtěli postavit Dům. nějaký baráček A- a spavnovací plochu na monstra. Neboli mob trapku. Ne, to ještě ne. Ježmana, hej. To se, V klidu to se lidi, uvidíme neřešte asi. ho. Takže pokud jsme dobře četli, tak spavnovací plocha by měla být 24 bloků. Od našeho ostrova. Přesně tak. A pak tam budou tančit go-go tanečice. Tak dále. Přesně tak. Hej, to je fakt. Ty stavíš ten baráček? Ne? A co jako děláš? Víte, co mu teď zrobím? Ne, nedělej, vypadni. Hej. Hej, vystřeli. Čauky, Marky, Párky. To má za to, co já jsem mi, umřel na spavnu. za to, co mi udělal. Je to dobrá věc. Hej, Vidíte to? To je dobrá, za, ale nekopej už to dál. to je za to. Ten hajzl by vzal věci. Když budete chtít příručku o letání, jako napište na Ne. svůj. Nic nepíšte. Dějte, jo, já něco udělám teď. Jestli mi to vyjde, tak jsem frajer. Škoda. To se nemělo stát. A jak tak víte, tak jsme se nerozloučili v předchozím videu, protože jsme přesáhli 10-minutový limit, který jsme nevěděli, protože máme demo verzi toho natáčecího programu, natáčíme přes, jak se to jmenuje? No, ne, to Dej mi šetré nějaké. jmenuje se to Kameny. Bandicam. Kameny mi dej. Vidíte, jak bych chtěl po mě kameny nasrat. Kanakun, hej. Ne, vem si svoje. Ne, aspoň 4 mi dej, nebo 5, nebo 6. 6 radši. 6, dobré. Takže mu tady dám 6, tak nebrečí. Ne, ale nedávej to až dozadu. On si mezi tím nakope. Ty piš to! 5. Jak vidíte, taky to umím. 9. 10. 12, 13, 14. Než se Kanakun vrátí, tak já popočítám. Vidíte, už je tady. 18, 19, 20, 21, Matika forever. 24, 25. No postav kolem toho posledního takto Přestaň. jako spavnovací plochu. Jak vidíte, je to totální chytrý chlapec. Vůbec by mě to nikdy nenapadlo, že tady máme něco stavět, jako no. Jako to je můj ocasek. No my nemáme ani... Ne, ale ne nějaký kameny, prosím tě. Jo, lásko. Protože já nemám krumpač. Běž si to udělat na... Ty si tak na to žaví. Ty necháme mluvit Velse. Vidíte, říkám, necháme ho mluvit a on mlčí. Sakra. Je to, Spadl jsem. vidíte to jako... Zás na spawnu, hej. Tak napiš Island, stačí Island, víš? No dobré, portuji se na tebe a už jdu postavit tu. Žádné šutry ti nedám. Já mám 14, to jsem. Jak vidíte, jakože... Když natáčím já, tak furt uvidíte, že kopu, jako. A to je ta nejdůležitější práce, kterou můžu vykonávat.
Hej, proč to postavil tak To je divně? tak nejdůležitější. Tady tak těžit. 5. Přestaň. Už se spočítá, vidíte to? Je to normální synek, který furt jenom počítá. Taky se hlásí, že já gimbal. Totálně. Normálně mogo. Je to prostě gimblák. No a dej mi nějaké ty šutry ještě. Vidíte? Socka, běžte nakopat. Teď jdu já. Nejdu, já nemám krumpáč, dej mi 3 kameny. Díky. Vidíte to, já ho prostě nebudu řešit jako. Já si všechno nakopu a pak budu vám všechno dávat. Plus dneska mu předávám video a ať to nějak se stříhá a dá tam nějakou znělku. Já jdu spát. Vy chápete to? Ty se s tím bav, ty už s tím máš praxi. Vidíte to? Dneska na tréninku mi říkal, že že to video dneska zkusím Jo, já udělat. to udělám, fakt. Pokusím se o to, ale... Jaká je to drbačka? Vsadím se, že za 10 Je to na ně 20. 10 minut půl 10 mi napíše, ať to udělám já, protože on si ani neumí kreknout hru. Prostě ho tady dneska budu se směšňovat, prostě mě naštval. Já si... Vidíte to? Ej, Zase jsem ho napálil, zase jsem ho napálil, zase jsem ho napálil. hej. Ale jo, je to 20, tak to je dobré. Je to 20, tak je to dobré, vidíte to? A já hořím. Víte, jak to dělají Romové? Takhle. On prostě mě už štve. Jo. Furt vymýšlí ptákoviny, myslíte, že ho teleportuju? Tak jo. Jo. Vidíte to? Kde jsi zmizel, vole? Kde? Já jsem nahrabil, Kde jsi? Ne, od teďka už ti nic Dobré, nedělám. ale fakt nic nedělám. Jo, neboj se. Jak vidíte, tak jsem si, Dej mi aspoň ten. tak jsem si z něho udělal srandu frte, kolotoče. Jo, ty chceš šutřit? Jo. Ne. Nebo krumpáč. Zeptejte se na Velsa, mu dejte otázku, co jeho stará. Dozvíte se to hodně. No to je, Byli byste i šokovaní. já tě seru, vole, vypínej to blbečku. Vidíte to? Já s tomu nebavím, vole, děti. Už nadávám, já jsem tak tam na YouTube, takže lidi, tohle video bude maras. To víš, že jo. Ale fakt, víte to? Už odešel, takže tenhle díl nebyl na té video Skyblock, ale jak vytočit kamaráda Velse. Zatím nazdar, čaute.